Ahoj, vítejte u třetího videa ze hry Farming Simulator 18 a já vás zdravím z mé krásné farmy. Já jsem hrál trošku za kamerou, to ostatně můžete vidět i na mém účtě, protože mám trošku penízků. No a my se podíváme do obchodu, protože já samozřejmě bych si chtěl něco koupit a začneme asi s balíkama. Nebo celkově s trávou a první teda, co budeme potřebovat, tak jsou nůžky. Takže tady koupíme rovnou ty lepší, ať potom nemusíme zbytečně prodávat tady ty horší a kupovat lepší, tak rovnou koupíme ty lepší, tak. Ano, kupujeme. Super, děkuji, no a já bych si akorát podíval, kde je obchod. Jo. Jo, tak obchod je akorát na druhé straně, než já jedu, ale to vůbec nevadí, my se tam dostaneme, no a já začnu konečně pracovat i s trávou, no a budeme moct potom krmit třeba prasátka, které tady jsou, nebo kravičky, nebo ovečky, a myslím, že to se vyplatí, takže teďka, co akorát potřebuju, tak mi stačí dojet do obchodu a vzít si ty nůžky, což doufám nebude dlouho trvat. Jinak rovnou jsem se tak na to vrhl, já už jsem totiž dlouho nenatáčel tady ten farming a moc jako nevím, kde jsem třeba skončil a v čem jsem přestal, já jsem to možná tady přejel, tady to je, už to vidím. Tak, ale musím vám říct, že mi to strašně baví, hrál jsem to za kamerou, a fakt jako užíval jsem si to, baví mě to moc a to si myslím, že je úplně super. A já jenom doufám, že to baví i vás. Tak, napojíme. Ano, to my víme, že se s tím seká tráva, proto jsem si to kupoval, kámo. Jenže já bych si nekupoval věc, kdybych nevěděl, k čemu to je. Možná. Možná, ale tak teďka jsem věděl, k čemu to je. A proto myslím, že se můžeme rovnou vypravit k nám. A já se jenom podívám, kde přesně mám tu trávu, jo, ta je hned tady. Takže myslím, že nemusíme ani jako otálet a rovnou bych se vrhl na sekání. Abychom si to vyzkoušeli, co? Takže roztáhneme své nůžky a myslím, že se na to můžeme vrhnout. Jo, je docela pomalej ten traktor. Jako zaberou velkou část ty nůžky, jako bere velký území, ale je hodně pomalej, no. Ale to nevadí, jde to docela rychle. Tak, takže tady máme takhle krásně nůžky na trávu. A než to tady posekáme, já bych to možná mohl dělat pracovníka a... Počkej, tady vidím... Tyjo, tady je sklizeno. Nebo ne sklizeno, tady teda... vyrostlo, tady, co to je? To je len, podle mě je to len. A já bych to asi zase nechal dělat pracovníka, protože teďka mám trošku jiný věci na práci. Takže vezmem si tady tenhle traktor a podíváme se do obchodu. A kromě toho, že mám nůžky, tak potřebuju i tady tohle, což je něco tedr, nevím jak to přeložit, ale jakoby suším tím tu trávu. Takže to si koupíme zase ten lepší stroj za 49 tisíc, to jsou pálky, čověče. No ale co se dá dělat, hold jako, to je prostě tvrdá dřina farmařina, ha, a já zase jdu špatně, že jo. Já už to vidím, já zase jdu špatně, takže to musíme otočit. Já pořád si ještě na tu mapu trošku zvykám, ještě se mi to úplně nedostalo jako do krve. Takže ještě občas prostě mám takový jako záseky tady, když to tak řeknu. Ale prostě občas si vyjedu na druhou stranu, než mám jet, ale to si myslím, že nevadí. Tak. No, jede docela rychle. Tak, tyjo. Hraje nám tady pohodová hudba. Doufám, že není copyrightovaná, jakože asi bude. Což jako doufám teda, že ve výsledku jsem to stlumil a nehraje moc na hlas. Takže vy to vlastně neslyšíte, ale to nevadí. Mě tady hraje, takže já jsem spokojený. Tak, no a... Dobrý je, že obchod je blízko, to máme výhodu, že není tak daleko, podle mě v 16 byl trošku dál a tady daleko nemusím jezdit a tady máme teda, budeme tomu říkat sušič. Ano, můžeme
vysušit trávu, vím o tom, kamaráde. Takže máme tady náš sušič a jdeme na trávu. No a potom, potom tam je ten Windover, nebo jak se to jmenuje. Zkrátka ta věc, která vám jakoby to nahromadí na jedno místo. Nepotřebujete to, ale je to s tím mnohem jednodušší, takže já bych si to koupil. Tak a tady nám dopracoval tady traktor jeden, který sekl trávu. A já si myslím, že můžeme rozložit tady, to je velký. To je velký, no. Ty kráso, tak s tímhle manipulovat. Tak pojď. Jo. Hoho. Takže ono se to asi jako sakra, jedu špatně, tam vynechávám kousek, no co se dá dělat, musím se potom vrátit. Ale ono je to asi něco, já to asi nechám dělat pracovníka, protože já se s tím budu muset naučit za kamerou, přece jenom je to velký stroj na manévrování. Tak, tohle bych tady odložil a vydal se do obchodu ještě jednou. Teď tam jezdím opravdu často a tyjo, nechávám tam velký sumy, už jsem mu tam nechal skoro 100 tisíc, no a jedu znovu, no. Co se dá dělat, prostě hold jako farmařina potřebuje investice a ty já prostě musím jako poskytnout. Něco jsem říkal a teď nevím co, tak zapomněl jsem, co jsem říkal. Každopádně Windrover, OK. Za 85 tisíc, no to už je moc, protože já abych měl potom nabalíkovačku. Tak jako 85 tisíc dát, no. Tak víte co, já si koupím teďka jenom balíkovačku a prostě na Windrover si našetřím až potom. No a já přemýšlím, já nevím kterou, protože tady je ukázáno, že tohle dělá jako kulatý role a tady jako hranatý a nevím prostě, v čem je rozdíl? Jako ono je to asi jedno, jo, já úplně nevím, no. Tady si potom můžeme koupit totiž ten vozík. A ono potom asi jako jediný rozdíl je v tom, že prostě v tom vozíku, že tady ten jako sbírá ty hranatý a tady ten asi bude sbírat kulatý. Nevím, fakt jako nevím, neprostudoval jsem si to, ale v minulé hře, v 16. jsme měli tohle, tak já bych zkusil tohle, ať máme nějakou změnu. Nevím, je možný, že to bude třeba horší, ale prostě změna je život a když tak koupíme prostě ten novej, tak to se jako nezblázníme. Já bych chtěl zkusit, jak to bude vypadat, protože v 16. nebylo na výběr, byla tam jenom jedna verze a to na ty Jasně. A to na ty čtvrtý, no a teďka tady kulatý balíky, jako přece jenom na to jsem teda zvyklej, čtvrtý balíky jsem jako neviděl nikde, nebo je možný, že jsou, to já neříkám, že ne. Třeba právě v té Americe a tak, jako to tam mají, o pozor, zastavím trak, a bum. Ty jo, dobrý, třeba v té Americe jsou, jako to neříkám, že ne, ale tady u nás jsme zvyklí spíše tady asi na kulaté balíky, takže myslím, že můžeme rovnou začít, takže pojď, já si chvilku udělám sám a potom to až dám dělat pracovníka, naplníme, uděláme jeden balík, ono to teďka půjde pomalu, protože to nemám jakoby zhrnutý na ten řádek prostě, jo, vlastně k tomu je dobrý ten Windrover, ale ten já nemám, na to už nemám peníze, potřebuji asi nějakých 30 tisíc ještě, takže na to budeme muset ještě našetřit. Tak, máme 40%, 45, tak pojď, chci vidět aspoň jeden balík, chci vidět, jak se to vytvoří, protože to mě zajímá, jak to bude vypadat, to si myslím, že je přirozené, takže najdeme si nějak správně, doufám, že se mi to povede. Tak, no a vytvoříš se balíku. Co, jak to bude vypadat? Pořád nic, čekám. Ha, 64%. No tak tyjo, to jsou nervy tady.
Za těmi stojí ostatní stroje, který by mohli jet, ale já prostě chci vidět tohle a už zase vynechávám tady kousek, no co se dá dělat. 90%, OK. Nevadí. Nevadí, dáme si tady ještě další řádek. Je to trošku křivý, no ale co se dá dělat, hold, jako prostě nemůžeme mít všechno rovný a myslím, že teď už se mi to povede. Takže já jsem zvědavej. Oh, zajímavý. Takže to se takhle vyklopím. Jo, to je dobrý. Vlastně ty čtveratý balíky se jakoby z toho pořád tlačily, ale zase vynechávám, no to je jedno. Ty se z toho pořád tlačily a tady to takhle jako vyklopí, až je to plný. Je to zajímavý, vypadá to celkem pěkně. Jak to jezdí? Ježíš, on jede na blbou stranu? Ne, nejede, dobrý. V pohodě, tak jo. Tady máme, jasně, tady máme nakombajnováno, sklizeno. Takže kombajn můžeme dát pryč, potom si ho vyprázdníme, ale teďka bych si s dovolením vzal tady tenhle traktor, který tady teďka v tuto chvíli je trošku zbytečný. A až se zorientuju, tak jasně, tak bych tady odložil tady náš nástroj. Tak a půjdeme se podívat, kde máme stroj na zorání pole, na skultivování, ten je tady, takže já bych si ho vzal. Tak. Pojď, nasaď se výborně. Občas tady toto je trošku, třeba, jako, tady teďka vidím, ale občas se stane, že prostě přes tu zeď nevidím, když zajedu do nějaké textury, no občas je to takový nešikovný, ale nic jako, třeba teďka je to takový blbý, ale dobrý. Ale jako říkám nic, co bych jako nepřežil. Tak, pojď. Tyjo, nemůžu se nasměrovat. Tak a pracovníkovi to dáme. Že jo, a půjdeme sem. Nebo se na to vyprdnu. No, ale ještě nevím, co s těma balíkama, protože já budu muset koupit. Tady můžu koupit tohle, což asi můžu nasadit na nějaký traktor, nebo nevím na co. Jako samotný to prostě asi ne, takže asi nasadit někam. Na nějaký traktor štol, nebo stol. Máme nějaký takový traktor. Schválně, podíváme se. Traktor. No, tak to nevím. Ne, tak nevím, na co to bude. Kam jako, počkej tady, kam jako tohle nasadit? Třeba to půjde na každý traktor, to je možný taky. Nevím. Tady máme vozík, který je jak na ty hranatý, tak na ty kulatý. Jasně, to chápu. No a tady je asi vozík, který to sbírá sám, řekl bych. Jo, protože tady tohle nasadíte a sbíráte to podle mě asi traktorem ručně a musíte to vozit na tenhle vozík. Aspoň tak bych to typoval. A potom je tady tohle, který to sbírá jakoby automaticky, že prostě jedete a sbírá vám to. My jsme používali minule tady tohle a teď teda si budeme muset koupit tady tohle za 55 000, který bohužel teďka nemáme. Což je škoda, ale to myslím nevadí. Já přemýšlím, kde máme. Tam je. Tak já si dojedu s kombajnem a vyprázdním ho takhle. Já myslím, že by to mělo jít. Tak, no a potom, jak to máme s cenama? Hele, ten len, doufám, že je to len, jo. Ale ten se prodává teďka celkem za hodně, tak ten bych mohl prodat. A mohli bychom si koupit teda to vozítko, ať nám tam neleží ty balíky, protože přece jenom když už je máme, tak by tam úplně nemuseli ležet, ale mohli by být jako k něčemu užitečný, že jo. Tak. Hop. Píp, píp. Tak, super, kombajn prázdnej.
teďka já si rovnou můžu přejet s tím kombajnem jakoby k tomu vedlejšímu poli, protože to za chvilku vyroste a já ho budu sklízet, tam je obilí, takže z obilí bych si měl být schopný udělat zase jako další balíky. OK. Dobrá tady, tyjo, tady jsem to dal do cesty takhle, no nevadí. Tak, tady si ho připravíme ten kombajn, ať potom můžeme jenom začít sklízet. Tak, super. Výborně, tady se nám kultivuje, tady se nám dělají balíky, když trošku zvláštně. Ono to trvá, no, prostě, jak nemáte ten Windrower, tak to trvá. Na ten si budu muset ještě našetřit. Tak, ale myslím, že to nevadí, protože stejně ono to trvá jenom na té trávě. Jakoby já, když už potom dělám třeba to seno z toho obilí, nebo ne z obilí, no je to obilí, ale je to pšenice, myslím, je to pšenice, tak tam už je to na té hromádce, tak tam už se to dělá trošku lépe. Takže jenom tak k tomu. No a potom samozřejmě musím, jako takhle, přijde mi to nějaký malý a teď jako nevím, jestli... Možná ne, možná se mi to zdá, ale přijdou mi prostě nějaký malý, jako ty balíky. Bych řekl, že to jsou jako větší ty kola. No, nevím. Tak budeme věřit tomu, že to tak má být. Přece jenom já farmář nejsem, takže je docela možný, že se pletu. No, já bych se chopil řízení a i když vím, že mi to trošku nejde, že to tady půjde trošku shaderem, tak... Přece jenom je to pro mě nový stroj tady, takže bych si ho chtěl odzkoušet trošku. A jo, já myslím, že to je dobrý. Teoreticky bych mohl něco nechat. A zajet prodat ten, jak se to jmenuje. Zajet prodat prostě ten náš produkt, který jsme vypěstovali. A koupit si ten stroj na to sbírání. No a nebo si to necháme na příště, to ještě uvidíme, jak budeme stíhat. Zatím nám to jde krásně, ale protože, nevím, já fakt jako už dlouho jsem to nenatáčel takhle. A fakt jak jsem říkal, prostě tak mě to baví. A teďka jenom když to hraju, tak mám strašně dobrou náladu. A nevím, jestli je to na mě znát třeba takhle, ale fakt mám strašně dobrou náladu. A je to super prostě. Mně se to fakt líbí ta hra, někomu se to možná líbit nemusí, to uznávám, někdo na tohle nebude, ale já jsem z toho unešenej. I když je to jenom mobilní hra, nebo mobilní verze, samozřejmě počítačová je mnohem dál, ale i tak jsem z toho tak unešenej. Tak jo, dobrý, tak tady necháme tohle a tady už máme vyrostlou pšenici, takže můžeme začít sklízet. No jo, jde nám to krásně, když se takhle člověk připraví za kamerou, ono bohužel toho času třeba moc není na ty přípravy, takže občas to nejde, ale když to jde, tak je to dobrý, tak. Dobře, sklidíme tady naši pšenici a tady vidíte, že už je to prostě v tom řádku, kudy má jde ten kombajn, takže pak to stačí jenom vzít. Já už to vlastně nemusím přejíždět ani těma nůžkama, nemusím to přejíždět ani tím tedrem, tím sušičem a nemusím to potom přejíždět ani tím windrowerem, protože tady už to všechno je udělaný a stačí mi to jenom pozbírat. Takže tady tím je to lehčí. No a já si budu muset rozmyslet, co já budu chtít, jestli já budu chtít krmit tady, co mám. Tady mám ovce, tady mám krávy dole, no a prasata jsou někde pryč, takže já bych se na prasata teďka vykašlal, protože ty jsou pryč a možná začal buď s těma ovcema, anebo s krávama, přemýšlím, co bude lepší. Nevím, no, to si ještě rozmyslím. Můžete mi třeba napsat, co si myslíte, že bude lepší, jestli ovce nebo krávy, nevím, můžu to nechat na vás. A dobrý, já myslím, že pro dnešek by to mohlo stačit. Já jsem přesvědčen, že jsme jako pokročili celkem dost. Já jsem si totiž našetřil penízky, koupili jsme si hromadu nových strojů a začali jsme dělat balíky, tak jo? Dobrý, já jsem fakt spokojen a doufám, že vy taky. Doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, tak můžete dát palec nahoru.
nebo video sdílet, anebo komentovat. No a já se budu těšit u dalšího videa, mějte se pěkně, užívejte života a zase někdy příště. Ahoj!